takže zdarec lidi, já vám dneska chci ukázat, jak v Minecraftu se dá vyrobit jak kdyby ty nejprimitivnější věci, což je třeba jako krompáč, pec, truhla a tak jako. A pak si ukážeme třeba, jak postavit barák, nebo půjdeme na diamanty, takže se rozmyslím, jo. Takže základem je asi natířící dřevo a myslím, že teďka pěkně leglo. A pokud si nějaký creeper, pokud jsem jako stromu, nevadí. Takže skáčeme celý strom, pokud možno. Ohrožena je i tahle budka v Bučovicích. Pokud na ní město nepřispěje, místní oni přijdou. Jo, takže jsme skáčeli strom. Teďka. Udáme si desky, to se dá, že si tam dáte to, tam vám to dáte. A tak se vyrobí crafting table. Z toho potom asi děláte všechno. Do toho si to dáte, tak děláte styky nebo tyčky a teďka vám ukážu, jak se dělá krompáč, ten se dělá takto. Dá se dělat samozřejmě i diamondové a samozřejmě i železný. Tak to se dělá sekira. Jsou tam další styky. Tak to se dělá lopata. A tak to se dělá tento dřevěná motika a menč vám ukážu za chvíli. Došlo mi dřevo. A já si teďka půjdu na to, železo. Natěžit nějaký kámen, byli cobblestone, dosáhnout takového věku mají větší šanci a větší šanci mají i obyvatelé hlavního města. Stoletých Pražanů je víc než třeba stoletých Jihomoravanů. A nejstarší člověkem v nás je Vlastimila Češková ze Zemínské. v té crafting table si dám zase ty styky. A udám si teďka kamenný krompáč, který vykupu železo. Samozřejmě diamond krompáč je nejlepší, protože s tím vykopete prostě všechno a nejvíc vydrží a kručná tam je zombie. A jde po mně. A já nemám meč. Já dám ho, Tyhle, to je jaký nesmrtelný zombie. Krompáč, na tebe půjde. Konečně zdechneme. Pouč, taková díra. Pouč. Hodně celatého železa. No, takže my si půjdeme někde semka, jo, tady je to železo. Hergot. Tak, si to železo vykupeme. A hned za chvíli na to navážu, že si uděláme pec. Ano, pec. A budeme potřebovat hergot, uhlí nebo dřevo. Že půjdeme kupovat někam dál. Například Rožnovská radnice se omlouvám za ten zvuk, protože jsem u babičky a bohužel děda si dva nezprávy. Ale to už je jedno. Zbourám crafting table a půjdu tam někdy k tomu stromu. oficiální blahopřání století možná přijdou. No, tady je to luxusní, protože máme dřevo, a jdeme rovnou tam a udělám si to tady. Vlastně je to jak kdyby jak přežít první noc, ale tady se mě asi vyspamujou zombíky, ty mají to asi vyspělý, nebo já nevím. Tak jsem tam nějaký objevil, ale je to fakt malá pravděpodobnost a tak to se dělala pardon. A do pece si dáme tohle a my tam zatím dáme jenom jedno dřevo a mezi tím si tady nasekat další. Počkejte, mám sekiru. Staneme tam sekirou. Tak to budeme zatím stačit. Vlastně stojí ty desky, jo? Tam něco. No, tady dostanete teda železo, pardon. No a stejně nemám na to truhlu. No, takže si dáme tři sekiry. A teď třeba někteří slavní žijící máme sekiru. u nás, například Nena Mátková, která ve svých 90 letech vede vlastní nadaci. Říkám, tohle je hodně divný server, já si to natočit na singlu, protože tam to bylo asi lepší a víš co už. Jo, tady
se nám udělalo železo. Z roku 2010. A ještě jedna osobnost. Z zahraničí 91letý princ. No a teďka si ukážu, jak se dělá ta truhle. Truhle se dělá úplně stejně jak pec. Pak co bych vám ještě mohl ukázat? Jo, cedulku. Některé kliniky dnes nabízejí měření takzvaného biologického věku, který taky si uděláme, to můžeme dát všechno sem vlastně. Dám to sem. A tak to se dělají cedulky, které si potom můžete na některých serverech, no tak tady zrovna to nejde. Dát na ty, jak se to říká, na ty truhle. Takže já tady vidím písy, jako se to na tak, protože z toho se dělá sklo. To vám ukážu na chvíli, jak se to dělá. To je všechno vlastně úplně jednoduché, jak pochopíte, tak si říkáte, že má jako to primitivní. Jo, takže asi to tady na tak, to bude asi stačit. A to je. Takže jo, já se teďka můžu semka nahoru, to peci třeba, a tam ten písek a tady v peci se nám z toho normálně udělá sklo. Jak tam budu šest, tak vám potom trošku ukážu. My si tady uděláme zatím železný krumpáč. Budeme si natěžit uhlí a nějaký ty suroviny spotřebí. Uvidím, kolik mletku budu, když tam potom ještě postavím nějaký primitivní barák, jo. Říkám, uvidím. Snad se nám tady pořadí něco najde, ale já si myslím, že je dobré. Já se tady dívat přes takovou screenshot mapku a mělo by to tady být všechno jako v poho. Akorát nevím, jestli jsou tady ty emeraldy, no, se zatím žádný. A uhlí, takže máme tady uhlí. Uhlí, nakupeme si uhlí. Ano, a za to vidíte, že dostávám levely, neboli XP. A budeme to tam níž. A potom, když vykopete kobl a dáte ho do peci, tak se vám z toho stane kámen. Jo, to je primitivní a ještě tak dál, jako různě. Je to fakt hodně. Jste měl dát všechno, tak snad ani. Vysokoškolák Fabio chtěl původně v Portugalsku pracovat jako inženýr. Teď je ale smířený v Česku až do důchodu. Jsem teda pěkně nachcípaný, takže to... přesahuje mezi mladými v některých státech 50%, jich tak stále více. Počet Italů žijících dlouhodobě v Česku od roku 2007 stoupl o téměř 600 a Řeků o 100. Množství Portugalců a Španělů se zdvojnásobilo. Zatím žádný železo, chtěl bych to nějakou pořádnou propadlinu, ropinu, tam nám vydají nějakou dia. Pero después de 2 años volví y él me aconsejó que lo que podía hacer era permanecer aquí. Vamos a casa. Dnes učí vás španělštinu na Karlově univerzitě a vedle toho pracuje i v IT službách. Vrátit do Španělska se nechce. Když se vám to potom bude nějak dobře líbit, no tak klidně uděláme i pár 2, jo. Třeba bude zase něco nového. A tak. Říkám, že se to asi natočí na tím singlu, protože tady je ten server na nic a nevím, jak to, že jako tady nemusím používat světla, jakože tady mám to furt vidím tím podzemí, no to je jedno. Přesně za rok vyvrcholí zimní olympijské hry v Soči. Teď ale černohorské letovisko stále připomíná velké navenské. No nic, myslím, že půjdeme asi nahoru. Mezi se nám dalo to sklo. Podívejte si, jako to je server, na který má být 80 hráčů, já jsem tady sám, jo. Ještě nedávno tu byly vinice, sady, louky a jezera. Teď tu ale opravdu roste Nové Soči, středisko zimní olympiády. Na rybálku sюда приходил всегда приятного Šikárné města, všechno je jinak. 20 000 dělníků až prominentní letoviska každý den staví se přetržitě. Budou to nejdražší olympijské hry současného Putinova Ruska. Stojí 17 původních předpokládal v přepočtu 5 miliard korun.
Projektanti stavby postavit nových několik set. Jo, a tak vlastně máte sklo, to je jako celý ten blok. A tak to se vám udělá jako ta volka skla, to je podle mě lepší. Jako na baráky, na skleníky samozřejmě lepší tohle. Tohle. A teďka vám ještě ukážu, jak si dělají ty louče. To se dělá prostě, že tam dáte tyčku a uhlí. Třeba máte louče a to si normálně dáte jako kamkoliv. No a svítí vám to. No a teďka to konci vám ukázat, jak si jako udělat první barák, aby to jako všechny no, jako že by tady byly jen zrbící a co tady nejsou. Jo, takže prostě si udělat nějaký barák nebo nějakou. Nejlepší to asi nějaké ty stále. Máme tady ovce, což je super, paráda, vám ukážu, jak si dělá postel. No, takže tady si to nějak vykopete prostě a jenom abyste přečkali tu zimu a ještě vám můžu ukázat, jak si dělají ty dveře. Jenomže nemám dřevo, takže já si vám to ukážu. Neukážu, ale nakutáme a ukážu vám to. Syrská opozice odmítla pozvání na všechna mezinárodní jednání o válce v zemi. Podle svět úplně ignoruje narůstající počet civilních obětí. Jen včera údajně v Alepu zemřelo po zásazích vládními raketami nejméně 29 lidí, včetně mnoha. Takže dveře si dělají tak. Jsou životy cestujících právě na jejich záleží, jestli stroje bezpečně přistané. Tam dáte mi to teda, jak si kupé nehorázně blbne, co s tím je. Jo, tady si třeba dáte to sklo, zrovna vám ukážu příklad. Sklo, no, to se mi napadlo. Letos mají zájemci možnost do konce března, tomu kdo uspěje. Jo, tak to tam dáte to sklo nějak. Si tady vykopete prostě. Stanislav Mrázek pomáhá letadlům bezpečně. Prostě nevím, jak si tady vykopete a máte tam prostě okýnko, jo. Do tréninkového kurzu přijeli hned po škole. Ze všech jeho znalostí a prostě máte jistotu, že ten zombie gajtenský tohle nemůže zabít, když si tam dáte ty dveře, jo. To je prostě takový asi nejlepší. Nevím, ale mám posraný jak svítky, svítopeci, když si robíte. Co jsem vám to chtěl ukázat? Jo, já jsem vám chtěl ukázat ten bench a postel ještě budu. Takže bench se dělá takto a ta postel, to potřebujete 3 zabijte ovci, jestli dostanete jako jo. Zatím jenom jde, že zkusit to ani nevím, co padne. Jo, pírko a tak to protože to je píčky, nadávám to teda 3 životní seriál. Jo, takže máme 3 tyto vlny. Jdeme. Zase potřebujeme to dřevo, myslím, mělo stačit. Ano, to nebude stačit. Dáme to tak a máme postel. To si dáme třeba dovnitř. Jo, a když je jako noc, tak normálně vylezete, akorát noc a nejce. Jo, a prostě tam spíte a jo, máte to všechno v pohodě. Já si myslím, že jsem vám všechno ukázal, co je potřebné pro ty začátečníky a tímto bych jsem se chtěl s vámi rozloučit a darec.